Tak tohle jsem já. Jmenuji se Petr a prodával jsem nemovitosti ve Zlíně od roku 2017. Momentálně se nově nacházím na Hané, kde chci svým klientům poskytovat servis, jaký si zaslouží. A teď jsem tady, v Olomouci, s baťovským obchodním duchem a životními hodnotami, které zastávám. Poctivost, slušnost, upřímnost. Zaměřuji se na exkluzivní prodej, kdy zastupuji prodávajícího a proto mu chci vydělat co nejvíce peněz z prodeje. K tomu využíváme nejmodernější technologie, které na trhu existují. Díky těmto nástrojům, individuálnímu přístupu, unikátním procesům a prodejním marketingu se dokážu o vaši nemovitost dokonale postarat. Chcete na standardní a specifické služby pro vaši nemovitost? Pojďte do toho se mnou. Já se jmenuji Petr Graclík a jsem váš olomoucký makléř.